Zdar lidi, já jsem Nohes, vítám vás u mého dalšího videa. Tentokrát jsme se momentálně spawnili na... Nemám rád lagy. Na světě v survivalu, který jsem si před minutkou vytvořil. Vypnul jsem si game mody a takovýhle blbosti. A teď hledám nějaký normální biom a asi nesnáším lagy a momentálně mě teda zúžují totálně. Takže první věc, co uděláme, je omlouvám se, ty lagy teď jsou úplně totální. Protože hrajeme na 12 fps. Tady nemůžeme být. Z důvodu mega lagů. A to je tím, že to je na Minecraftu 1.5, který teda je to Minecraft 1.5.1, ale víte, že 1.5 jsou všechny zalegovaný jako prase, takže na vodě je to v pohodě. Jsem bez lagů, ale hraju na 10 fps, takže hop. Tady je moc věcí, takže moc itemů a protože to tak laguje. Ale jako kdyby tady nebylo tolika věcí. Tak. Třeba tolika mobů a tohle. Na 4 saplingy. A teď jsme přežili jsme další velký lag. Teď nevím, jestli to mám říkat velký třesk nebo velký lag. Protože hledáme místo, kde jsme se ubytovali. A vůbec nemůžeme. Wow. A tohle se mi stalo v Minecraft Pocket Edition na mém phoneu. A já jsem myslel, že v normálním Minecraftu to není. A tohle jsem teda viděl poprvé. Tak jako kdyby tady zkoušeli TNTčka. Jestli na mě kouká nějaký tvůrce Minecraftu, tak prosím vás tohle ven. To se mi nelíbí. Tahle věc. A teď tady ten má spása. Našel jsem místo, které se mi líbí. A to je tohle sto. Tak. Tady jsme teď našli místo docela pěkný. Přímo u jeskyně, takže budeme chodit v nějakém příštím díle hledat diamanty, tak víme, kam máme jít. Takže hop. Tak. Tak a uděláme to, jako jsem to dělal na... Uděláme to tak, jako jsem to dělal na Destiny Craftu, takže si uděláme proč jsem neudělám, že na nějakou hezčí barvu. Jsem měl třeba růžový ovce. Co tady, jak to vypadá? A tady máme vodu, takže tady bychom mohli těletičky pak něco po. No to je no, tak. Si se dáme do craftění prvních věcí. Takže jako první si vždycky
teď uděláme první vždycky si vykraftěte kvalitní crafting table. Rada číslo 2. Vždycky si na první noc udělejte postel. Už se překecávám. Nechcete-li první noc strávit s obludami, postavte si domeček. Ale ne, tady kecám sami blbosti, ale tak. Už se mi to stopovat nechce. Tak. Já mám asi jenom takovou kůničku na dříví. Ne. První věc. Vykraftím si kraftím si první věc, kterou budu potřebovat. To je tohle a tohle. Tak a vezmeme a co to už je noc, jo. Tak, první ještě teda sem skočíme k tomu jezírku. Tak máme 6, to znamená tak 3, 4, 5, 6, 7, tak. Sem si je naházíme a půjdeme se spát. Právě chceme první noc strávit s obludami. Chci spát. Koj spám. A konečně spíme. Tak, jsme momentálně stali na našem fajném místečku. Tak, ještě další věc, co si uděláme, bude lopatka. Omlouvám se za to, že pořád říkám tak, jdeme si nakácet nějaký dřevo další. Tak, tady teď kácíme břízu, když to na první pohled. Omlouvám se, momentálně tady prží sanitka a já mám otevřený okno, takže se omlouvám za hluk. Sanitku neovlivním. Nikdo potřebuje pomoc. A tak v pohodě. Pro mě naštěstí sanitka ještě nejela. Ale brzo jo, pokud mi budete psát takový komentáře, jako jste psali pod moji upoutávačku, tak si myslím, že ta sanitka někdy přijede. Ale ještě nemám žádnýho. What the fuck. To chci jenom jeden. Teď jsem šikovnej. A udělal jsem si od každého tohle tolika blázenců. A já chci dveře jenom jedno. Tak, to potřebuji. Jo, počkat. Potřebuji sugarcane, potřebuji saplingy. No čau ovce, no dobrý. S těch chodím až budu mít čím. Tak jo. Doufám, že někdy taky najdem slepice, aby jsme si mohli udělat dort. Tak a jako první si uděláme domeček pro ovečky. Šum. A to jsou strašně lagy, nechte toho. Tak, dveře. Se bude chodit k ovečkám. Aranžujeme ovečkám. Nemám asi něco projíždí. Počkejte, já si tady zavřu okno. Protože okolní auta a zvuky vás můžou rušit. Otevřený okno, protože důle čertavě něco dělají s plastem.
No to je jedno. Nebudeme to rozdělat. Unikám tam nějaký smrad a nějak mi to zdrhlo až do mého pokoje, takže tak tady budou bydlet, co to bude, ovce. Ahoj. Ahoj. No tak, jdeme se podívat, jestli nám... Ježíš, ty legy jsou nesnesitelný. Ty voho. Zlatá 147. Zlatá 147. Protože tohle to je fakt nesnesitelný. Nesnesitelný. A ještě jednou nesnesitelný. Ne, to jsem nechtěl. Ježíš. Jsem Dylina, ježíš, fakt. No, takže jako první věc, no, asi se začneme dělat podlahu. Tak, teď nevím, teď mám krizi. Si uděláme čárko, no. Teď byl kapku nervózní, při tomhle videu, jestli jsem kapku nervózní, tak se omlouvám. Já zítra, když brzo ráno odjíždím na závody do Hoštic, Tralskej, taková vesnička, no vesnička, to čeho se tam slunce seno, takže kapku fakt malinko, ale známá. Já i lagy i z Destiny Craftu jsem se rozhodl teď chvilku netočit z důvodu toho, že ještě už točím 20 minut. Já nevím, jak dlouho točím. Jej. Jsem Dylina. Špapičku. No to jsem si dělal tolika těch lopatek. No tak. Jau. Au. Ještě tady po mně skočí nějaký balej zombíka. Ježíš, nemám rád lagy. Já mi poradí, jak nastavit Optifine, abych neměl takový lagy. Fotky pište dávajte pod video. Ale ty lagy jsou fakt nesnesitelný. A to už asi kvůli 1.5 jsem musel stáhnout Optifine. Ale na 1.4.7 jsem hrál na 50 fps bez natáčení úplně na pohodu, 30 jsem měl s natáčením, takže Minecrafty, co mají 1.5, tak ty jsou teda teď podle mě docela nepovedený. Omlouvám se, jsem zafunil do mikrofonu, já mám můj headset je velmi malý. Ale tak dá se, tak už co, už mi to tam vyrostlo, nebo ne? Tam máme hory. To je ještě dobrou věc, že když najdeme někde poblíž vesnici. Ne, nelaguj se. Tak. A to nebude vypadat špatně takhle. To podle. Ježiš, já mám hlad.
Já nemám co jíst. No, tak. Takže se nedá nic dělat. Ale asi si budeme muset jít do lesa udělat záloh na pár prasátek, než budeme mít farmu. Až budeme mít farmu, tak to bude v pohodě. Tady budeme mít krávy, prasata, až budeme mít hlad, tak si dáme prasa, úplně v pohodě, úplně luxusně, jo. No teoreticky. Kdyby tady to, kdybych měl bone meal. Trochu víc bone mealu, třeba 20. Když měl třeba 20 bone mealů, tak bych si udělal chleba. Jo a takhle jsem si udělat meč a jít na prasátka. Bohužel ne. Díky prasátka. Ne tak, když teď máme meč, pak noci se nemusíme bát. Nevím, jestli se mi to zdá, nevím jestli vám, ale já to tady ukončím. Nevím, čím jsem skončil. Mně se zdá, že v 1.5 se spawnujou víc ovce nežli ostatní mobové. Třeba prasata nebo tak. Ježíš, co jsem zase dělal s tou myší. Jsem si tam něco rozšteloval, že jo? Ne, to bude těma lagama bláznivýma, hnusnýma, plesnivýma. Nemám rád lagy. Ne, fakt to je nějak divně, to je jedno. No. Ne. Když to nevím, tak to zkusím nastavit. No, takže já teď točím něco, nevím jak dlouho. A no, do příštího dílu si to tady, nevím jestli to upravím, asi ne. Ale zkusím aspoň nastavit, abych měl normální toto. A u tohoto dílu bych se s vámi rozloučil a příštím díle uděláme ho na prasátka. Takže zdar.